Dobrý den, Jana Marie. Jedna paní mi před chvílí napsala, že se má moc hezky, jako na dotaz, jak pokračujeme po léčení, že se má moc hezky a že si taky dělá už jako hezké chvíle, že třeba teď má hezkou chvíli, protože má kávičku a dort. A tak má jako hezkou chvíli. A já samozřejmě vím, jak to myslela a co tím vyjadřuje, takže jsem ráda, že má hezkou chvíli, ale prosím vás, jak bych to řekla, zkuste se už rozhodnout a posouvat blíž k sobě v tom smyslu, že hezká chvíle pro vás nebude to, že se zrovna svalíte jako u kávy a dortu. Víte, proč je to hezká chvíle? Jako proč jediný skutečný důvod, proč je to hezká chvíle. To není tou kávou nebo tím dortem samozřejmě. Nebo tím, že zrovna máte jako, že si odfrknete. To říkala máma moje, že si potřebuje odfrknout. Já přece jako kůň. Jediné, proč to takhle vnímáte, je, že si to v tu chvíli uvědomujete. Že v tu chvíli jste v tom vědomně. V tu chvíli se vám podaří na chvíli vypnout toho autopilota, kdy jako jedete a nevíte o tom, vypnete to a zapnete manuál, zapnete ruční ovládání. A v tu chvíli si najednou uvědomíte, já se mám tak hezky, to je tak bezva, kafíčko, dortíček. Prosím vás, taková ale může být úplně každá vaše chvíle. Já to tak mám. A když to tak umím já, tak to tak můžete mít taky. Když to tak můžu mít já, tak vy také. Jde jenom o to, si to uvědomit v tu chvíli. Takže cokoliv děláte, jdete do auta, mluvíte se sousedkou, píšete e-mail, tak si řekněte, píšu e-mail, to je tak bezva, ten internet. A jak já se umím vyžvejknout. To auto, to je tak perfektní věc, jak to ty chlapi vymysleli, to moto. To je tak hezký, to je tak příjemný. Prostě to, co prožíváte u toho kafíčka, u toho dortu, tu pozornost, ten stav mysli, ten stav vědomí, to uvědomění si, to se mám hezky. To můžete kdykoliv, pořád, non-stop. Pak máte non-stop labůžo, chápete to? Mějte kafíčko a dort kdykoliv. Ne jenom, když máte kafíčko a dort. Mějte se hezky. Naschledanou.